Říkal jsi, že mám něco říkat, že? Zatáčíš, ahoj. Zdravím vás, Asian boy. Já vždycky čtu asi ano. Objednal jsem si palačinky s horkým ovocem a se zmrzlinou. A jsem strašně nervózní, protože mám celkem hlad. Dost dobře to vypadá. Dost dobře to vypadá, že? Pěkný hovno. Svatomartinská, teda vidíš to. Ty vole, dej. Mám taky hlad, když tě vidím hladovýho, tyjo. Tak pro začátek dneska všichni řekneme své sexuální zážitky. Já jsem žádný sexuální zážitek neměl. Co ty, Václav? Ty jsi určitě taky žádný neměl. Co ty, Báro, měla jsi nějaký... Michale! Tvůj pohled nebyl bez povšimnutí. Co ty, Báro? Co nám povíš? Máš takovou špatnou náladu. Uvědomuješ si, že teďkom, když to video dám na internet, že ti uvidí tak 400-500 lidí. Jenom tam nedávej. Tak udělej pěkný kozy. Dár, co tvůj sexuální zážitek ze dneška? Velmi hluboký. A co, Maruško, tvůj? No. Ještě ti to teče po bradě. Je to žlutý, to bude tvoje kupo. Není to, je to zelený, to je Vaškovo. A kameraman. Ale začali jsme původně do těch tvojí palačínkách. Tak tam můžeš to pro na chvíli.